Nemá fotku. Ty? Prosím tě, ty jsi seděl, to já taky nevím, kde jsi seděl. Zdeněk Berán, kde jsi seděl Zdeněk Berán? Já si pamatuju střední školu. To si pamatuju. Ale za to vím, že byl za mnou neustále v abeci. Jo, to máš a že já jsem se s Bendou chodila od první třídy. Jo. No. Kde jsi seděl, ale kde ty jsi seděl, sakra? No. U Zavarčík, jmenoval se tak? Jirka. Jirka Vavrčík, jo. A kde ten je Jirka Vavrčík? Ten je mrtvej. Něco jsem viděla na stránkách. No, na spolužáků jsem viděla. On jsem stál a... On je ženatý. Ženatý. Jo, když tam měl svatební kostům. On tam měl svatební kostům, no. A to je Jirka Kováč. Nautikatel. Na posledním srazu měl nějakou starší přítelkyni, která ho živila. Jirko! To natáčíš, víš? To nehoustí tak rychle.